dělení dvěma, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Přečteme si zadání slovní úlohy. Jirka měl 12 korun, Petr měl dvakrát méně korun než Jirka. Láďa měl o dvě koruny méně než Jirka který z chlapců měl nejméně korun. Hodně údajů budeme postupovat pomalu, aby jsme se do toho nezapletli. Tak začínáme s Jirkou. Měl 12 korun, zapíši 12. Mám to znázornit na osách, hledám jeho osu, tak to je tahleta. Mám na ní znázornit 12. Tady zapíši, beru pravítko, přiblížím přímá čára. 12. Pravítko odstraním a pokračuji dále. Tentokrát mě zajímá Petr. Měl dvakrát méně korun než Jirka. Zapíši to důležité, to je dva krát méně. No ale kolik to je? Hm. To musím vypočítat. Měl dvakrát méně než Jirka, takže musím začít od Jirky. Jirka měl 12. Krát méně znamená dělit. Dvakrát méně dělit dvěma. Rovná se 12 děleno dvěma, rovná se 6. Na Petrově ose jed, najdu 6. Tady označím, vezmu pravítko, přiložím obtáhnu. Mám znázorněného Petra, odložím pravítko, pouštím se do ládi. Láďa hledám, Láďa měl o dvě koruny méně. Zapíši důležité o dvě méně. Ale kolik to je? O dvě méně než Jirka. Zase začnu od Jirky. 12 o méně odčítání, mínus o dvě méně, mínus dvě. 12 mínus dvě rovná se 10. Hledám jir, jo, pardon, láďovu osu, láďa, 10. Beru si pravítko, přiložím možná blíž, tak, obtáhnu, Odložím pravítko a můžu porovnávat. Takže tady mám 6, 10, 12. Takže z těchto tří výsledků čísel je nejmenší 6, to je menší než 10 a to je ještě menší než 12. Zajímá mě otázka, který z chlapců měl nejméně? No ten, který měl 6 korun. Kdo měl 6 korun? Petr. Takže odpovídám. Petr měl nejméně korun. Petr, velké písmeno, jméno a začátek věty. Petr. Měl m -e s háčkem. Ne měl, ale měl nejméně. Nej mě, n, n s háčkem. Nej mě. -e, Ně. Korun. Ko. Run. Tečka na konci věty. Máme všechno? Teď toho tady bylo hodně. Vypočítáno? Ano. Znázorněno? Ano. Porovnáno? Ano. Odpověď. Ještě jednou si ji přečtu, abych, jestli ji mám dobře. Petr měl nejméně korun. Huj, tohle dalo práci. Tak si dejte záležet taky.